Ostravě, kde se oslovila postarají Kristýna Macku, Dominik Červenka, Nikča Horčicová a Katka Nastoupilová. Písnička má název Když víru máš. A ještě předtím, než vám ji zaspíváme, tak bych vám chtěla velmi poděkovat, že jste dnes sem přišli, že jste se s námi užili tento předvánoční podvečer. Doufám, že jste alespoň malinko načerpali tu vánoční atmosféru a odpočinuli si od těch shonů a stresů těchto předvánočních dní. To máme opravdu asi všichni hodně. A děkuji moc hlavně těmto šikovným mladým zpěvákům, kteří opravdu na sobě makají, zlepšují se. Letos jsme zkrátka ten vánoční koncert neměli tolik času. To zase můžu říct za sebe, že zkrátka jsme začali zkoušet až někdy v říjnu, protože jsem v září zkoušela v divadle a potom přišly nějaké nemoci a tak dále. Takže víme všichni, že opravdu to jako nebylo letos za to moc času, ale myslím si, že za ten čas, co jsme stihli, takže to je super. Byli jste moc šikovní, já vám moc děkuju. A potom, jak nás skončíme, tak pod stromečkem je pro každého jedna obálka. Peníze tam nejsou, to je jako, se omlouvám, až budu jako milionář, tak klidně i tohle. Zatím tedy ne, ale tam pro každého jedna obálečka jsou úplně stejné, takže potom se tam každý jednu vemte. Já vám děkuju, i vám děkuju. A teď už tedy, když víru máš.